Já ještě než vám pustím ten můj výklad, tak bych se chtěla omluvit za zvuk. Říkala jsem si, že bude dobrý nápad vykládat vzadu na pozadí s tou kašnou, která chrlila vodu. Nicméně ta kašna mě mnohdy přehlušuje můj hlas. A tak jsem zvažovala, jestli vůbec tenhle výklad mám zveřejnit. Ale pak jsem si řekla, že pokud jde o zvuk, že už jsem tady zažila spoustu jiných, dalších a možná horších průšvihů. Takže kdo bude chtít kritizovat, ten si hůl stejně vždycky najde. A koho zaujme myšlenka nebo to, co tam říkám, tak ten mi to třeba odpustí. Tak užijte si výklad. Ahoj. Dobrý den. Já jsem tady s dalším výkladem, zase outdoorovým, tak jak jsem slibovala. A tenhle výklad je ještě pořád z Dobříše. A my jsme teď v té anglické zahradě a objevili jsme tady s Přemečtem úžasnou fontánu. Takové eso poháru pro vás. Takže já tady mám takové poselství pro všechny z vás, kteří hledají to svoje eso poháru. Ať už to je ten svatý grál na poli lásky, nebo mezilidských vztahů, a v zaměstnání, nebo prostě nalezení toho štěstí. A té cesty k tomu zdroji. Jaký bude teda vzkaz karet pro ty z nás, kteří hledáme tu cestu za tím svatým grálem, kteří hledáme ten svatý grál? Mám tady univerzity těch karet v ruce. Podíváme se na to tady. Kdybychom měli vědět aktuálně, co by nám karty chtěly dát za poselství, tak se k tomu grálu dostat. Trpělivost, že přináší, to je vzkaz tady téhle karty, mírnost. Ono se tam někde něco chystá na nás, ono se tam někde něco krystalizuje, možná tak trošku na pozadí, možná to bude trvat déle, než bychom chtěli, než bychom si přáli, ale když teď budeme tlačit na pilu, tak si tím moc nepomůžeme. Více se pomůžeme tím, že možná něco pustíme, že to odevzdáme tak trošku tomu vesmíru a odevzdáme to, necháme to koněvi, tak říkajíc. A mírnost bývá taky kartou, ve které pijí tu vodu a ten pohár toho štěstí přelévá někdy andělská zní. Tady to tak není v tomhle tarotu, ale můžeme ji vnímat jako ochrannou kartu. Může přicházet jako úplně, že nás může čekat něco lepšího, že nás může čekat něco dobrého. Dobře, co tu máme dál, kromě té trpělivosti, jaké další doporučení, jak se dostat k tomu zdroji, k tomu svatému grálu, k tomu štěstí, ať už je to na poli lásky, vztahů, zaměstnání, povolání, rodiny, jak se k tomu dostat, kromě té trpělivosti. Four of Pentacles. Naučit se pouštět a zase to krásně nám dokomunikuje všechno. A přestat lpět možná na těch našich zažitých, zajetých stereotypech a na nějakém zažitém, zajetém pohledu na něco. Ať už je to na situaci, na lidi nebo na cokoliv. Něco pustit, něco zase, jak jsem říkala, pustit, nechat koněvi a nechat to tomu vesmíru a co tu postará. Netlačit na pilu a něco pustit. Možná proto, abychom nalezli to štěstí, ten pocit té jednoty uvnitř sám sebe, uvnitř nás, a tak se budeme muset něčeho zbavit. A co? To nám třeba napoví ta další karta. Toho bychom se měli zbavit. Co bychom mohli pročistit, vyčistit v našem životě. Možná tam je nějaká základní pramení, která tam sedí a brání tomu, aby ta kašna toho našeho štěstí stříkala tak je naplno, jako ta, co je za mnou. Co je tou žábou na pramení? Zeptáme se teď, prosím, o odpověď. Co je tou žábou na pramení pro nás? Naše ukřivděnost. Vnípání se v křivdíčka. Možná vracení se do minulosti. Připomínání se těch křivdíček z minulosti. To je tou žábou na pramení. To je to, čeho bychom se měli zbavit. To je to, co bychom měli takhle zbavit a hodit to za hlavu. Říct si, že to, co se stalo v minulosti, to už se prostě stalo, na tom si nic nezměnilo. To znamená říct si z toho tak trošku poučení, ponaučení, ale i tak nezahýjeme o tu tílu a těch křiv. Možná si táhneme na svých bedrech, na svých zádech, batoh, plní právě. Tady toho vnípání se v těch dobíčkách, těch křivíček,
a ty nás svazuje. Možná proto se nám nedaří najít ten svatý grál, to štěstí, ten pocit té jednoty uvnitř sebe. Toho naplnění na svatý grál, nebo pohár, asi pohárů, je to citové naplnění. Asi to nezbytí, ne? Ty záby na pramení, tak se to může znovu rozpohybovat všechno, ta voda. Tak, ještě nějaký další vzkaz pro nás k tomu nalezení svatého grálu. Prosím ještě o nějaký zakončující, dovršující vzkaz. Nějakou konečnou tečku pro nás. Možná pro některé z nás můžu mluvit, myslím, že vidíme. Devítka holí. Devítka holí je na jednu stranu kartou, kdy si máme odpočinout, kdy si máme v hlavě a promyslet nějaké plány do budoucna. Bývá to taková ta karta, kdy my se stáhneme z toho bojiště promyslného, v tom našem životě, stáhneme se do toho velkého stavu. A tam nabereme sílu, tam si odpočineme, podíváme se na ten plán bitvy a rozmyslíme si, jakým křídlem dotáhneme, rozmyslíme si, jaký bude náš další krok a v té další bitvě. A bývá to taky tady tahle karta, kartou takové nějaké sebedisciplíny. Třeba to pro nás je opravdu hodně důležité. Zahloubat se sám do sebe, vymyslet si, jak pokračovat dál a tak trošičku v sobě zmobilizovat tu disciplínu a načerpat sílu, načerpat energii. Tak, tudy se dostaneme k tomu svatému grálu. Takže tady, tudy, vést cesta pro nás, pro spoustu nás. Když se zbavíme té záby napravení, když se zbavíme těch křivdiček, když se zbavíme toho připoutání se do té minulosti a budeme tak trošku trpějí. Mějte se moc hezky.